Nádherný čas. Zdravíme vás z hvězd. Krásné odpoledne. Přicházíme k vám nečekaně. Naplánovaně, ale nečekaně. Přicházíme vám sdělit, pozdílet a možná dovést k zamyšlení. Dneska na téma, co se stane, co se děje a co všechno se může dít, když váš program nebo tvoření vašeho programu převezmou do rukou světelné bytosti. Mhm. Zázraky. Od počátku. Od přípravy až po konec. A ty zázraky se nedějou jenom mně, ale dějou se i všem, kteří jsou účastníci. Musím říct, že jsme skončili, jsme v polovině programu, takže jsme neskončili. Jsme v polovině programu vědomé mysli. A už teď jsou naše zkušenosti plný zázraků. Nemám prostor. Mi dáváš prostor. Budu Já číst. jsem chtěla dělat tichou komunikaci, jo? Že tady bude jenom tak kývat a to. Právě jsem si tak přemýšlela. Teď jsme zrovna probírali, že? Jak se třeba to, jak tvoje bytosti tvořily jako recept na esenci, že? Která je součástí programu. To jako jsem tady jako s otevřenou pusou poslouchala. Takže přístupové ty o tom pozdílej, jak lidé prostě, když jsou urputní, tak se nedostanou ani do členské sekce. Nefungují jim údaje a tak, jo. To je prostě úplně husté, jak se ty věci, jak tu pravdivost můžou zažívat netradičníma způsobama. Hmm. Já jsem si myslela, že jsem začala tvořit fanklub, ze kterého se teda hodně rychle během asi týdne stal program. Myslela jsem si, že 3měsíční a on je půlroční nakonec. A tento program vám asi jdu nabídnout i, že jo, už? Nebo ještě ne? No Už mě jdu se nabídnout. neptej. Budu brzo nabízet, i tento program budu brzo nabízet jako půlroční program, kdy 3 měsíce vám budou chodit každý den 5 dnů v týdnu. 2 dny pro integraci bude klid a volno. Vám budou chodit materiály, ovšem hvězdné materiály. A program je úžasný a velmi výjimečný od počátku až do konce, protože nefunguje asi jako žádný jiný program, který znám, protože výsledek toho programu nezávisí na tom, jestli máte nastudováno materiály, které vám přichází, ale jenom jestli jste si je poslechli. Nebo se na ně podívali. Tenhle program není o tom, že mění že dostanete nějaký návod nebo nástroj, což dostanete nebo dostáváte. Ale o tom, že když jenom se otevřete tomu, že se podíváte na světelný symbol, který je tak silný, že celý měsíc vydrží podporovat a dál. A pomáhá expandovat a tak. Channeling, který třeba opravdu trvá 40 minut a je plný překvapujících informací. Když se otevřete tomu, že necháte je působit na sebe. Říká se energeticky, myslím, že jo? Nebo kvantově, to je jedno. Tak oni dělají to, že vám nepředávají jenom informace a nástroje a postupy, ale oni sami o sobě mění vaše nevědomí na status vědomí. To znamená, že oni vás sami vyzvedávají, že je to vlastně živý vědomí.
skrz všechny ty channelingy a meditace a symboly a i pracovní listy a mantry a tapety a poselství, který tam chodí vlastně, chodili nám každý den, tak on skrz tady všechny ty věci, které jsem teď vyjmenovala, k nám přicházelo a přichází stále živé vědomí světla, vědomí světelných bytostí, ale i vědomí samotného světla, neboli tvůrce, stvořitele všeho, co je, toho nejvyššího vědomí, který existuje a samo na nás všech pracuje. Je to neuvěřitelný, ale lidi opravdu jenom poslouchají a mění se jim náhled, mění se jim samotná DNA, opravdu to pracuje až do hloubky DNA, ale až do hloubky nevědomí, kde vlastně nemusíme nic čistit a ono samo se to vynořuje. Jsou tam takový zázraky, že vlastně nás tady ten program vede všechny do pravdivosti. Jak říkala Jíťa, to je krásný slovo. Pravdivosti. A všichni jsme tam zažili, včetně mě, včetně lidí, kteří tam pomáhali se mnou pracovat, nebo i Jíťa, která byla jedním z VIP hostů, protože tam je i týden s VIP hostem, každý měsíc. Tak Jíťa taky zažila, že když nejsme otevření, té pravdivosti a té čistotě, a já to teda zažívala nejčastěji, protože já asi jsem nejvíc urputná a tvrdohlavá ze všech tam, co jsme, i těch lidí, kteří tam absolvují ten program, tak všechno, co děláme, nám přestává fungovat. A okamžitě to vědomí je tak živý, že okamžitě reaguje na naší mysl, na naše myšlenky, na to, čemu věříme. A vždycky, když chceme uhnout a chceme začít ubližovat sami sobě, nebo něco sami sobě nedovolit, tak nás to vždycky zastaví velmi láskyplně. Zeptá se nás to v podstatě jako co blbneš. Uklidni se, dýchej a nech to prostě plynout. My to zařídíme. A když se uklidním a přestávám tlačit věci, tak zjišťuju, že věci fungují. A je to tak zázračný pole, že vám musím pozdílet. Dneska vám jdu pozdílet, co se děje lidem, který vlastně s tím programem zdánlivě nemají nic společného. Virtuální asistentka naše tady. Virtuální asistentka, která je velmi technicky založena, určitě bude mít v daru duše řád samozřejmě. A mladá holka, která má ale velmi velké zkušenosti. Je to tým prostě těch virtuálních asistentek, který jsou jako dohromady, nebudu jmenovat, ale je to jedno. Velmi praktický člověk, velmi technicky zdatný člověk. A od začátku, zrovna včera mi přišel od ní mail, nebo dneska ráno mi přišel mail, kde píše, teda to, co se děje, Pavlo, to, co se teda děje s účastníkama tvýho programu, to jsem v životě ještě neviděla. To jsem prostě v životě neviděla a to není možný, protože cokoliv já vyzkouším, tak se mi to zase sesype při kontrole a musím začít zase znovu. Co se tam děje? Lidi, kteří jsou v tom programu Vědomá mysl, ale i v tom ročním programu Zářivá bytost nebo cesta celistvé bytosti, mají přístup do podpůrné facebookové skupiny, kde jsme velmi živě a reagujeme živě a mají taky přístup do takzvané členské platformy nebo části, kde jsou všechny ty materiály, které dostávají postupně. A k tomu musí mít přístup. Normální programy, všechny programy fungují tak, že na začátku dostanete přístup, jméno a heslo. A když to jméno a heslo zadáte správně, tak vás to tam pustí. A nám se začalo dít to, že někoho to tam pustilo, někoho ne. Pak toho, koho to tam pustilo, to tam třeba za hodinu už nepustilo.
lidi, kteří to tam pustilo jeden den, to tam druhý den taky nepustilo. A pak už je to tam zase pustilo. A já jsem pořád psala té virtuální asistence a říkala jsem, hele, to není možné, něco s tím udělej, to prostě musí fungovat. Já přece nemůžu těm lidem, lidi si proti program, tak já jim přece nebudu říkat, jako nedostanete se do programu. A pak mě napadlo, jsem si vzpomněla samozřejmě, že ten program netvořím sama, že ho tvoří se mnou světelné bytosti. A říkám, můžete mi prosím vás zatraceně říct, co se tady děje? Místo slova zatraceně jsem řekla takový jedno sprostý slovo, dost jako peprný slovo. Já se trošku s ním jako nemazalím. já jsem tam fakt jako hodně drzá. Oni mě znají a mají se mnou velkou trpělivost, musím říct, v světelné bytosti, ale někdy mi to taky dají pěkně jako sežrat, že jo. A oni se tak na mě tak usmáli a říkají, co myslíš? A já říkám, no jak to, že to tam tady tu ženu, tady tu holku, jak to, že jí to nepustí ani do facebookové skupiny, ani do toho programu. Tohle to přece není normální. Ona byla jedna z prvních, který se tam prostě ona byla druhá, doslova druhá, která se přihlásila rychle. A říkám, to není normální tohleto. A oni mi říkali, tak se na ní podívej. Tak já jsem se podívala na ní jako na bytost, na tu energii, kterou nese, a pak jsem se podívala na to, co nese v tomhle životě a co řeší. A my jsme zjistili, že ona řeší v životě věci, kterýma si dost ubližuje a kterýma nedovoluje, a má i názory, kterýma nedovoluje vlastně plynout k ní bohatství, plynout k ní hojnost, zdraví, lásku, vyrovnanost, harmonii. A ona pořád dokola opakuje vzorec chování, který ji vždycky schodí prostě někam dolů. A do toho vlastně to odráží to fyzické tělo, že jo. A to mě dostalo, to byl původně totiž 3měsíční program, a to mě dostalo vlastně k tomu, že tenhle program nemůže být bez podpory. Že u toho prostě musím být živě. Teď mi tady stojí vlasy na hlavě, mrzne hlava. Mi tady hladí. Že jsem to hodná pája pochopila, konečně to pochopila. Že tohle nemůže být e-mailový kurz, ale že to musí být program, plnohodnotný program, při kterým budu já živá a živě a vědomě reagovat na potřeby lidí, kteří v tom programu jsou. A stal se z toho 3měsíčního programu se stal půlroční program, protože i lidé, kteří skončili po 3 měsících s těmi materiály, tak potřebují ještě dovést. A ta doba, kterou potřebují dovést, je stejně dlouhá jako doba, kterou se to transformovalo. Takže vlastně teďko 3 měsíce procházeli tou transformací, velmi intenzivní transformací, fakt velmi intenzivní. Přesto tak laskavou transformací, že jim to nedělalo v životě, nedělalo jim to v životě ty životní rány, protože vy, co jste procházeli transformací, víte, že může být děsivá, že může být bolestivá, že může být šokující, že může být no prostě může vás to vyděsit, nebo přijde nějaký zlom, který fakt je jako rána prostě, životní rána. A my jsme tady v tom programu zjistili, že ta transformace může být intenzivní, přesto může nebolet. A přesto Ona je totiž taková laskavá, ale intenzivní a taková jako lehce nekompromisní, jo? Lehce nekompromisní. Ale tak laskavě nekompromisní. To je taková jako když je někdo, když si připadám jak děcko ve školce, jako běž tady po chodníku. No jako nechce se ti, ale jdeš prostě, protože víš, že prostě půjdeš po tom chodníku. Jo? Jo, je to asi tak. Ano, a oni jsou nekompromisní v tom, že vám nedovolí jít po té silnici. Oni by mohli vám dovolit, ty světelné bytosti by vám mohli nechat tu zkušenost životní, že vás to auto srazí. Ale oni jak vás chtějí uchránit tím, že vstoupíte do toho prostoru jejich, což je ten program, jo?
o kterých mluvíme, nebo oba dva ty programy, o kterých mluvíme, vlastně všechny moje programy řídí světelné bytosti a já jsem tam tak jako jenom, nebo jenom ne, spolupracuju s nimi a oni se mnou. Ty jsi takový animátor. Animátor, jo, to nevím, co to je. To je takový, ty, jak na těch dovolených tam dělají tu zábavu. Ty jsi animátor toho projektu, jako někdo musí říct, přijďte sem, tady pojďte, toto udělejte, jo, tady se přihlaste a tak. To je hezký. Tak to jsem. No, to jsem. Já jsem hlasem. Channeluješ. Cože? Channeluješ si tím hlasem. Jo. Channeluju, ano. Jsem tím hlasem. A je to sranda. Ale je skvělý, že když právě procházíte tou transformací sami, tak vás to auto srazí a máte tu životní zkušenost, jo? Když se necháte vést světelnýma bytostma nebo svojí bytostí, tím svým nejvyšším vědomím, to znamená fakt bytostí, to znamená tím nejvyšším vědomím, kterým jste, tou nádhernou bytostí, která nepotřebuje sbírat zkušenosti, tak ona vás nenechá na tu silnici vkročit. A to je ta nekompromisnost. Ona vám to nedovolí. To znamená, radši vás nechá zakopnout na tom chodníku a kolem vás v tu chvíli projede to auto a vy si řeknete, no ještě, že jsem zakopla, protože teď jsem chtěla na tu silnici stoupit a bylo by po mně. Takže to je otázka, jestli jsou nekompromisní nebo jestli je to laskavý. To je dobrá otázka. Co myslíš? Je to laskavé, protože mě to třeba laskavě dovedlo k tomu, že byť jsem si myslela, že budu od září dělat nějaký program, tak vlastně teďka nabízím ty VIP spolupráce. Omezené množství, jak mně přijde impuls, no úplně něco, co by mě ve snu nenapadlo. A tam tam cítím totiž to, že tam přichází ta podpora velká, protože se dějou zajímavé věci. Takže jako, kdybych já se tomu chtěla bránit a vytrhávala se, jak ten školkáč, jo, z toho lana, jako jak se tam drží ti myšáčci, a chtěla utíkat na tu silnici, no tak prostě proč, jako, když já jako jdu, jak kdyby vím, že, jo, to je úplně vtipné to vidět. Toto laskavé pevné vedení, jako když těm děcka, no tak jdete po chodníčku, nebojte, za chvilku budeme na tom hřišti, kde si pohrajete. A těm dětem nezbývá, než věřit, jo? Oni to hřiště nevidí, že oni neví, jako jak dlouho tam budou, jak to tam bude vypadat. Ale prostě poslouchají, jdou, no tak nějak si připravím já, tak ten školkač v tom laně. Držím se a vím, že jdu někam, kde to bude jako zábava. A takže dělám ty věci a No je hrát si nevědomně, je opravdu skákat do té silnice a dělat si tralala, jsem na silnici, provokuju. Ale opravdu jediný, kdo komu to může ublížit, potom jsme my samozřejmě, když skočíme na tu silnici. Tady píše někdo bez jména. Holky, mluvíte o mně? Asi jo. A někdo, kde je v programu. Mluvíte o mně? Asi ano. Asi vím, kdo to píše, protože se neukazují nám tady jména, víte. Jenom někomu. Všechny vás zdravíme, ahoj. Jo, to je krásný. No, za mě taky si myslím, že to je laskavý. Taky si myslím, že to je laskavý, i když já fakt hodně reptám. Ale musím říct, že nic lepšího, než vést tady tím programem, mě fakt ještě nepotkalo v životě. Jsem šťastná, tak jak jsem nikdy nebyla. Jsem uvolněná, tak jak jsem ještě nikdy nebyla. A miluju práci s lidma, což jsem taky v životě ještě neměla. Že bych milovala pracovat s lidma. Takže já jsem úplně nadšená, unešená. Chci říct, že někteří lidé právě po 3 měsících měli možnost odejít z ročního nebo oni neměli roční program, měli možnost absolvovat jenom ten 3měsíční program Vědomá mysl. A teď přicházíme do toho 3měsíčního prostoru práce, jak se tomu říká? Koučování, mentoring, co já vím, jak se tomu říká. Prostě budeme pracovat s tím, co se děje živě. Naživo. A někteří... Pokládání otázek bytosti se můžou ptát, jo? Oni normálně spíš jako mentorují, jo? Mně přijde, oni dávají instrukce a tak. Ale třeba se můžou i ptát, že jo? Oni to právě to neumím nazvat. No tak to je jedno, no tak budeš mentoring a coaching se světelnými bytostmi. To je pecka. Ano, je to pecka.
Takže já vlastně začnu nabízet druhé kolo tady toho programu Vědomá mysl, takže se můžete k nám přidat. Až to budu otevírat, tak vám dám určitě vědět. Vypadá to zatím mi bytosti, já jsem to chtěla tlačit na to, říkali v září, tak jsem myslela, že 1. září, logicky. Tak jsem to chtěla natlačit na 1. září, protože prostě moje mysl si myslela, že když září, tak 1., že jo. Já jsem totiž bývala učitelka. Začne. Existují různé datumy a všechno může začínat jako kdykoliv, že? No ne, já jsem učitelka, víš, bývala, takže já jsem všechno začínala 1. září. To začíná 1. září. Nazdar, jako. Rok začíná 1. září, takže vždycky, když mi řekli začátek roku, tak já vždycky říkala, to se bude dít začátkem roku. A já, aha, takže 1. září? Ne, tak rok začíná snad 1. ledna, ne? A já, jak jsem učila, tak jsem prostě měla začátek roku 1. září. No nic, takže 1. září to nezačne, prosím vás. Přišla mi instrukce, že nejlepší a nejvhodnější den, kdy bude tahle možnost nastoupit do dalšího běhu nebo do programu Vědomá mysl, bude na nádherný den, kterému se říká podzimní rovnodennost. Doufám, že je tam rovnodennost, že tam není slunovrat. Jasně, učitelka. Rovnodennost. Já učila 1. stupeň, se omlouvám. Tam se to taky učí. Takže na podzimní rovnodennost, což vychází na 21. září. Tak, že do té doby vám ještě budu tady síťou, protože ona je úplně božská a má tak úžasnou trpělivost se mnou, že jde se mnou vysílat a hodinu před vysíláním spolu tady sedíme a mluvíme, takže dítě už se mnou je 1:15. Už tady mluvíme. Vypadá to, že jsme začali teď, ale my jsme začali před 1:15 nebo 1:30. No, už 1:30, tak ty vogy. Takže šup honem, budeme končit. Máme za sebou skoro 2 hodiny. Na rovnodennost. To máš, Pájo, za odměnu tu moji trpělivost, protože ty, jak jsi mě tam v tom programu, mě jsi tam v živém přenosu, ti, co u toho nebyli, jo, tak jenom jako jim řeknu, když mě tam provedla, tou myslí, jak jsi tu moji mysl tam dostala úplně, aby pustila úplně všecko, jak jsem já potom si tady, až to skončil ten náš hovor a to, jsem si tady musela 10 minut poplakat jako hustě, protože to bylo takový pocit, ta mysl měla takovou pocit marnosti, že to jsem jako nezažila, jak to bylo ohromně léčivé a osvobozující, jo? Takže teď jako, nalákáme lidi, nebudou brečet. Ne, to je jasné, že ne. Brečí, taky občané, vyslechněte si, jdu zavřít okno. Už my hlásíme, nepotřebujeme ještě místní rozhlas. Místní rozhlas hlásí. Doufám, že aspoň hlásí, že začínáme 21. září. Dítě tam byla jako VIP host, což samozřejmě přivítali naprosto všichni, včetně mě. Mě to teda nepřekvapilo, já jsem s tím počítala. A akorát prostě přišla jindy. Já jsem vždycky měla připravený výhodný. Mě to překvapilo. Fakt. Já vždycky měla připravenýho někoho a oni řekli, bytosti ke mně přišli a řekli, tu ten měsíc bude, teď tam bude dítě. A já říkám, ne, to tam bude až za měsíc. Ne, dítě tam bude teď. Takže to je ta nekompromisnost. Takže já jsem prostě poslechla a ahoj Janičko. Spolupráci s Pavlínkou miluji a je úplně boží. No to je super. No, já jsem chtěla říct, že další běh už bude, děkuju za tu informaci, děkuju Janičko. Další běh totiž bude kdykoliv. To je ta úžasná věc. Každý měsíc máme společný Zoom, který má trvat 1 hodinu, ale někdy trvá 2, někdy 3. A lidi by tam seděli, protože v tom zázračném poli, který tam vytvořili a přinesli světelné bytosti, nejenom, že se tam fakt dějou ty zázraky v životě a zázraky s naší myslí, ale tam se dějou i ty zázraky, že si myslíte, že mluvíte 40 minut a je to 3,5 hodiny třeba. Takže, ale i lidem, nejenom mě. Takže tam se dějou takovýhle věci, což teda doufám, že se jim snažím zarazit, že tak dlouho nemůžeme mluvit.
Ale nádherný na tom je, že to není vůbec unavující, že opravdu to pole, který v tom programu je vytvořený pro všechny, kdo tam přijdou totiž. To je skvělý. Oni totiž vytvořili to zázračné pole ne pro ty, kteří přišli před 3 měsícema. Ale oni mi řekli, tohle pole je vytvořený pro všechny, kdo tady jsou v tom programu. A já jsem říkala, tady pro těch 24 lidí. A oni řekli, ne, tady pro ty stovky, tisíce lidí, kteří tady jsou. Protože vlastně oni, jak nemají ten čas v té linearitě, jako čáře, přítomnost, minulost, budoucnost, nebo víte, jak to funguje. Je tam vysvětlený, jako jak tam postupně přicházejí, protože to je evergreenová verze, vlastně, aby mohli lidi vstupovat postup, kdykoliv budou připraveni a bude se jim otvírat všechno jejich individuálním tempem, jak se to bude nastavené, ne? To na tom tady potila pomalu krev, jako abys to vlastně dělala, aby to tak šlo, aby komunikovala tady s asistentkou. Ano. Aby to dokázala vlastně taky jako nastavit. No. A ten čas opravdu oni nemají lineárně, jo, takže oni vidí všechny, kdo už tam jste a opravdu tam říkají, že přivedou opravdu lidi, kterým na to opravdu dají peníze, to znamená, to není tak, že si budete brát půjčku, abyste si tam mohli přijít. Říkám dopředu. Nebudete si brát půjčku, abyste mohli jít do tohohle programu. Těm to dokonce zakážeš, protože ono to tak funguje, ty to poznáš. Poznáš, že ta informace přijde a ty to jako neumožníš ten vstup, to je prostě jednoduché. Oni vás prostě nepustí. Jo, takže pokud byste si na to chtěli půjčit někde a absolvovat tenhle program, tak třeba, nevím, najednou se sype kotel a budete ty peníze muset dát na ten kotel. Takže doporučuji všem nebrát si půjčky, které nemůžete splatit. Fakt ne. I když já jsem tuhle chybu prostě udělala samozřejmě asi 2krát nebo 3krát ve svém životě, že jsem se půjčila na drahý program, pak jsem si ho ani nepustila, takže já jsem jako vyléčená tady z toho. Ale chápu to a oni slíbili, že opravdu lidi budou mít peníze na to, aby tam mohli jít. Zatím je to pořád ještě ten program na 3 splátky po 12 200 a světelné bytosti mi říkají, že to pořád ještě nechávám na půlce té ceny. To znamená, že půlroční program vlastně vychází na 6100 měsíčně, jsme spočítali. Dítě spočítala, já nebyla schopná. Já to nebyla schopná spočítat. Takže to vlastně vychází na 6100 měsíčně. Přestože materiály vám opravdu chodí celé 3 měsíce, každý den jedna záležitost podporující za druhou. Vy si to můžete rozložit na jak dlouho chcete. Nemusíte si, je zvláštní, že vám přijde třeba channeling nebo channelovaná meditace, kterou si nestihnete pustit, ale to, že si to vyzvednete a nemusíte si to pustit, už s váma pracuje. Což je prostě za mě úplně neuvěřitelný zázrak. Tam jde o to gesto, že už to, že si to vyzvedne, rozklikne, tam dává ten souhlas s tím, že si proto jde, že souhlasí s tím, co se má dít. Jo? Nebo to je ten náš souhlas. Protože ve finále všichni víme, že s náma tady světelné bytosti pracují s naším souhlasem. Ale jak ten souhlas z naší strany má vypadat? Jo? To je jakési to gesto, to je úplně stejné, jako když někdo řekne, budu prostě, půjdu a udělám to. Stačí to říct doma nahlas. Jo? Ano. Prostě nahlas. Prostě to říct, že se ta věc už má dít. Tak teprve začíná ten celá sranda. Jo? Ale i tak toto funguje. Takže když si to rozkliknu, když se tam přihlásím, když si to vyzvedu, když si to jako... Už jenom když zaplatíte první splátku, třeba když to máte na splátky, nebo... Vlastně, protože stejně ta práce probíhá jednak samozřejmě přes poslech, ale jinak vlastně v tom poli toho, kdo tam přijde, tak tam ty bytosti vlastně mají, oni ví, co mají dělat. No, to je výhoda toho, že to nedělám sama. Že ano. Oni dokážou opravdu pracovat se všema, ano, vše se děje, Irenko, přesně tak, děkuju moc. Všechno se děje prostě. Tam jediný, co potřebují světelné bytosti, aby nám mohli pomoct, je opravdu souhlas. A to, co se děje, je, že věci, které jsou z nevědomí, jdou skrze
vaše tělo, mysl, jenom je to jako kdyby se najednou prostě kdybyste měli jako rybník, když máte třeba rybník, dole je to těžký bahno, jo, a nejčistší voda je vlastně nahoře, je nejvíc vidět. Tak najednou, jako kdyby bylo ponořený Titanic, něco menšího byste neměli, já mluvím o rybníku a oni Titanic se nevejde do rybníka, krucinál, tak já nevím. Prostě tak loďka, loďka, se kterou si hraje malý dítě, OK. A strašně moc tu loďku miluje a ona se prostě potopí. A to dítě je zoufalý, děkuju, to je lepší než Titanic. Se mi zase smějou, kdybyste viděli, jak se mi teď smějou. Že mi záleží jako na pojmenování. To je prča. No nic. Vypadám úplně moudře teďko právě. Tak si vlastně umí představit úplně všichni, že? Jo, Titanic, jo. Takže tam ta loďka, jo, a to je vlastně, řekněme, že to je poklad toho dítěte a to dítě chodí každý den k tomu rybníku a říká, rybníku nebo jezerní paní, nebo já nevím, jezerní paní v rybníce, ach jo. Prosím tě, dej mi zpátky tu loďku. A to jezerní paní v tom rybníku. OK, tak do jezera, jdeme do jezera. Prostě Jezírko, Pájo, prosím tě, ne, rybník, to zní fakt tak jako rybník, tam kapra za prděma. To kdybych to nazvala jezírko, ne? Okay. Nezní to hezky? Jezírko, jezerní paní, jo. Takže já se omlouvám za rybník všem. Nepotřebujete žádný látky, abyste byli šťastní, mimochodem. Stačí jít ke mně do programu a budete happy. Psychedelické, tkané, do nich můžeme balit. Psychedelické látky, ano. Ano, Janí, přesně. Janíčka chtěla jít do jezera. Takže prosím vás, zpátky do jezera. To je taky geniální. Že? Esenci si stříknout, že? Mám úplně závislost se s ní stříknout. To je chci říct, že? Já taky miluju. To je dárek, o kterým nikdy zatím nevíte, že ho dostanete, když vstoupíte do programu. Úžasná aura esence, je úplně geniální a je fakt, dá se říct, že je návyková. Vytvořili světelné bytosti spolu se mnou a s Kačenkou, ale to byla fakt alchymistická práce. Nádherný dárek, aura esenci, která dělá to, že pomáhá propojovat všechny části naší bytosti a pomáhá je stmelovat. To znamená všechno, co jsme postráceli, za všechny naše existence, to je prostě, to je fakt jako fantastický. Za všechny naše existence, nejenom za tenhle život, co jsme odmítali, zahodili nebo utopili v tom jezírku, tak ono se děje to, jo, tak tady toto pomáhá propojovat, aniž byste museli na to tlačit nebo se o něco snažit. Takže všechno, co tam je fakt tak jemný a krásný, ale tak hluboký, že vás to občas i zasáhne to ego, občas to zasáhne srdce, takže pláčete i dojetím. Je to fakt výjimečný, je to zajímavý. No nic. Teď jsem se ponořila do channelingu, víš, za chvíli. Tak jo, tak jdeme zpátky do jezera. Takže je to, jak to funguje, z nevědomí do vědomí. Utopený poklady na dně jezera, jako třeba ta nádherná loď, na který pracoval prostě ten chlapeček se svým tatínkem. To jsou příběhy, který už není. To prostě záleží na té loďce tomu chlapečkovi. Děkujeme. A prosí, každý den tam chodí a prosí to jezero, aby mu vrátilo tu loďku, protože prostě to je jeho vzpomínka. A je to propojení s tím tatínkem a prostě on to potřebuje tu loďku zpátky. A on se může potopit a může hledat. Ale to jezírko je fakt jezero. A fakt by se tam mohl utopit. Navíc tam není vidět, protože vezměte si, málo kdo vidí do podvědomí. A skrz podvědomí, mimochodem podvědomí je prostor, kde se nejvíc křičí, je největší frmol a chaos. Skrz tohleto podvědomí se jako projít dolů do nevědomí je v podstatě nemožný. Si myslím, pro člověka jako samostatně. I já to teda dokážu díky mojí bytosti, že jo, ale třeba dokážu to u všech ostatních, kromě sebe. Když to chci udělat u sebe, musím poprosit, zavolat dítě, ať se na mě koukne a projde to se mnou, protože
u sebe prostě nejsme schopní z nějakého důvodu, asi možná z důvodu laskavosti k sobě, možná, viď? Aby jsme byli k sobě laskaví a nebyli na sebe tak přísní, tak nám to jako u sebe nejde, proto potřebujeme jedna druhou a druhá třetí a tak všichni se navzájem potřebujeme, což je krásný. A teď jdeme zpátky do toho jezera, prosím vás, to tady zase odvádí a se tečou slzy. Takže tam se děje to, že opravdu v tom jezeře, hluboko v tom bahně, jsou ty naše poklady v tom nevědomí. Fakt jsou ukrytý mnohé poklady, které tam jsou a čekají na vynoření. Jenomže oni čekají, až se uklidní to podvědomí, aby mohli jít ven. Jenomže už čekají prostě stovky let, tisíce let a některý i díl. Protože v podvědomí je furt živo, protože my podvědomí furt živíme a živíme ten chaos v tom podvědomí. Místo toho, aby jsme ho uklidňovali, tak jdeme a řekneme, teď tě jdeme vyčistit. Takže v podvědomí nastane panika, jako kdybyste, já nevím, tlupě dětí řekli, teď budu zkoušet. Tak všichni začnou křičet a panika a poschovávají se a jenom aby tam nebyli, a nebo někteří právě křičí, někteří se schovávají. Není možný přes podvědomí projít do nevědomí, aniž byste měli fakt ten dar nebo tu schopnost sáhnout tak hluboko. Taky navíc, když jdete do toho podvědomí, tak vás tam vždycky něco zaujme a vy vlastně zapomenete, že chcete níž ještě nebo hlouběji. Takže to je další věc. A co se děje tady v tom programu je, a co se dělo a děje a dít bude, je to, že najednou to jezero samo, to nevědomí, sama ta bytost, kterou jste, sama začne uvolňovat díky tomu poli těch světelných bytostí. A díky tomu, že tam s náma jsou ty světelné bytosti, to nejvyšší vědomí, že tam jsou tyhle nádherné laskavé vibrace a ty bytosti, tak oni způsobují to, že najednou se ta bytost vaše přestane bát, že se zahrabete v tom podvědomí, že se tam ztratíte a sama dobrovolně vám začne vydávat ty poklady z toho nevědomí. A oni jako kdyby začnou jako pomalu stoupat sami, být jako kdybyste si fakt požádali to jezero a ono vám začalo vydávat ty poklady. A ono to jde skrz to podvědomí, kde furt je chaos a furt je tam kravál a křik a ono se to tak v klidu jde. A teď to podvědomí najednou kouká, co se to tam děje a najednou vidí, že tam je něco, z čeho opadává bahno a místama to září. Už, že jo? Víš, jak to jde jako nahoru a je omývaný tou vodou. To je krásné, že to je tak krásná vize. Takže místama už to září, takže to podvědomí, který normálně by ještě víc křičelo, tak najednou, protože to je plný vlastně malých dětí, že jo, vnitřních dětí, takže najednou oni se zastaví, otevřou ty oči, vyvalí ty oči, co se to tam děje a stichnou a najednou se všichni koncentrují a dávají pozornost na to, co jde nahoru a na to, že to začíná zářit. Co to je? A najednou oni se jenom tak jako dívají a najednou vlastně v tu chvíli máte tu mysl totiž jako kdyby, máte pocit, že jsem vám tu mysl, jak říká Jíťa, odepnula, nebo jak to říkáš? Nevím. Zastavila, umlčela, zastavila, vypla mysl, ale ona není vypnutá, ona jenom v tom úžasu jako kouká, ona jako sama dobrovolně prostě stichne, zmlkne a dívá se, co se děje. A z toho nevědomí ty poklady sami jdou na ten povrch a když k vám přijdou do toho vědomí, tak už tam zůstanou a my jenom vlastně uděláme to, že očistíme zbytek toho bahna a vidíme, co tam bylo za poklad. A to vlastně to vlastně přijmete, integrujete do sebe, do toho srdce, do toho těla fyzického, do DNA, přepisuje se akáša, která je v DNA samozřejmě, že jo. Takže se to všechno začne najednou přepisovat, ale to není tak, že bychom to měnili. My jsme zjistili, že to vlastně neměníme. My jenom
děláme to, že jsme začali být ochotní si vzpomínat na to, jak výjimeční bytosti jsme. A díky tomu se začalo to nevědomí vydávat ty dary, ty poklady, které jsme tam sami někde, kde si jich dávno schovali. Takže tyhle zázraky se tam dějou. Takže se tam dějou zázraky, že vlastně vám nedovolí, abyste si ubližovali. Což může někdy jako vypadat dost zoufale, že se dost zoufale snažíte přihlásit, ono to prostě nejde, tak mi tak potom vlastně napíšou ty lidi, já se kouknu na to, co to je a řeknu, tak udělej tohle, oni to udělají a najednou, jo dobrý, už tam můžu. Což je prostě geniální. Aktualizaci softwaru mi to tady píše, ne, teď fakt ne. Jako. Aktualizujeme software, mi tady píše počítač. Jo, my ho vlastně opravdu aktualizujeme, my ho neděláme novej, my ho jenom očišťujeme nebo vzpomínáme si fakt na to, jak nádherný bytosti jsme. A vlastně ano, jak píše Irenka, pozorovatel všeho. My to vlastně jenom pozorujeme. My to fakt jenom pozorujeme a ono se to fakt děje vlastně jakoby samo. Jenom tím, že jsme ochotní otevřít ten mail, otevřít ten channeling a ani ho vlastně někdo si ani neposlech a stejně se mu děli ty samé věci jako ostatním. Takže my jsme zjistili, že vlastně ani nemusí to jako slyšet teď. Ale protože to pole pracuje s tím, že ví, kdy si ho poslechnete, to znamená, už pracuje s variantou, že jste si ho poslechli, přestože si ho poslechnete za 3 měsíce, za 4. Jo, protože díky tomu, že ten čas neexistuje takhle, ale existuje jako hologram, jako hologram, jako otisk, kde v tom poli fakt máme ten otisk toho té naší verze, kde jsme sami sebou. Ježiš, to je krásný, teď mi to přišlo takhle, krásná věta. Že to je krásný. Že vlastně v tom programu otevírají to pole zázraků. Tomu říkáme pole zázraků, protože fakt se dějou zázraky. Neuvěřitelný. Nádherný. A oni otevírají tím, do toho pole je totiž přinesený ten otisk té naší verze, kde jsme sami sebou. To znamená dokonalýma bytostma. Dokonalými bytostmi. Už tady a teď. A díky tomu vlastně my se začneme tomu hologramu, vlastně tomu otisku holografickému přibližovat a stávat se zase tou dokonalou úžasnou bytostí. Což je skvělý. A jak říkám, někomu ty 3 měsíce fakt stačily a najednou začali tvořit určitý věci, jako podnikatelské věci, začaly ženy malovat obrazy, tvořit úžasné věci, kde ale skrz to jde taky ta energie, to vědomí, toho jejich otisku dokonalýho. A někdo jde dál. Takže to je skvělý, že vlastně nemusí s náma být celý rok a můžou po 3 měsících skončit a pak věnovat ty 3 měsíce té integrační práci, kde budeme spolu se setkávat každý měsíc na tom Zoomu. A aktivně teda budeme komunikovat v té facebookové skupině. Dál budou mít svoji facebookovou skupinu. Takže do toho vás zvu. Já vás vlastně přišla dneska pozvat. Blik pájo. Přišla se vás pozvat. Já jsem pomalejší občas. Takže takhle to je. Talenty, no. Talenty a dary. Fakt skrýváme daleko víc talentů, než si umíme představit. A opravdu jsem zjistila a utvrzují mě v tom neustále, že takzvané dary duše jsou opravdu startovací čára. Jo, kdo máte načtené dary duše, to je vaše... jsme se trošku rozkoukali a měli se chytit tou ručičkou toho nějakého toho lana, toho provázku, těch ti školkáči na ten výlet, čeho se mají držet, aby jako věděli, jo, tak teď se tady něčeho držím. Super, dává to smysl, ale v okamžiku, jak přijdou na to hřiště, tak ty děcka to lano pustí a jdou úplně, jo, a pak už je vlastně jak s darama duše. Dokud potřebujeme vědět, jako čeho se chytit, ano. Kde máme ty výzvy, co máme následovat. No a ve finále se ty dary stejně začnou aktivovat postupně další.
se hlásí o slovo, aby to byl vlastně ten celek a pak už je nám to vlastně jedno, co je hlavní, jako, protože už mm, tak Je to, dopochopíme, jak jsme lpěli na začátku a hleděli, čuměli do nějaké mapy daru duše a říkali, jak to teda je, co teda mám udělat, jaký dobrý skutek mám vykonat. Jak Ivánek s medvědí hlavou, můj oblíbený výjev. Iván, kdo jaký dobrý mi skutek mám pomůže? udělat? Pořád mám tu medvědí hlavu. Jaký dobrý skutek mám udělat, jo? Tak nějak, jako, teď mě to tak přijde, jak jsem fakt taky čuměla vždycky do té mapy tehdy. A jak to teda správně udělat, jo? Může se tam zastavit lpění, potom zase takové to frustrace a teď jako, jo, než to pustíme a než vlastně postupně začneme. Jo, je dobré, když to někdo umí s tím člověkem popracovat a vytáhne mu ty výzvy a řekne mu přímo na míru, co teda jako vlastně ho tam, co s čím má, na co si má dát bacha, kam ho to bude vlastně vtahovat, jo, do nějakého vzorce chování, nebo naopak, s kam ho to bude vytahovat, co projevit, že? No, tak No. my jdeme trochu dál, no. To je pro nás fakt startovací čára. Takže já většinou, když mi světelné bytosti řeknou tu kvalitu té bytosti, té duše, tak je to kvalita, která vůbec v darech duše ještě není popsaná. Třeba. Nekecej. Jako vždycky, jako všechno. A jo. Vždycky přijdu s něčím, co ještě není zapsaný. Zbudilo se, ve mně se probudilo také jako ego, tam takový týpek spal, říká, cože? No. Chci vědět, jo? No, jasně, že jo. No. No, taková To pojmenování jde mnoha způsoby, že? Prostě někde se to dá pojmenovat skrze nějaké dary duše, někde na Benodis to nazvou taky nějak, jo? Ano. Že? A potom vlastně skrze tebe to může přijít zase v nějaké formě. Je to geniální. No, je to zajímavé. Miluji spolupráci. Takže tak, kdo toužíte začít opravdu už být sám sebou a jít do té celistvosti a být opravdu, žít tenhle život v lehkosti, bez... Ještě teď budou mít zase lidi radost některý. Bez... Vždycky to přijde takovým způsobem, že vždycky si říkám, tyjo, to přece nemůžu vůbec říct na hlas. Jo, ale jo, Pájo, to řekni na hlas. Ale odsouhlasila jsi nástroj? Odsouhlasila. Bez tupého následování návodů, duchovních návodů. Mě budou mít lidi rádi. Další. Takže kdo jste ochotný jít bez toho tupého následování těch přesných kroků, přesných návodů a jste ochotný opravdu, jak píše tady Irenka, odevzdání se. Kdo jste ochotní odevzdat Lpění. Lpění, ano, odevzdat lpění a taky odevzdat se svojí bytosti. To je to důležité. Protože to je to, co se tam děje. Odevzdáváte. Máme vás rádi. To je hezký, děkuju. Hurá! Děkujeme, že nás i tak máte rádi. Přesto mi krásné duchovní návody tupým následováním. Prostě návody vás nasměrujou, ale nedovedou vás k vám samotným. To prostě opravdu tam nevede jako návod. To tam fakt žádný návod nevede. Tam prostě buď tam dojdete sami, anebo vás tam někdo, necháte se tam někým dovést, ale opravdu budete muset být ochotní odevzdat svůj osud, svojí bytosti, svýmu vlastnímu vyššímu vedení. To si myslím, že je podmínka. Protože kdo, jako já, jste zvyklí se dohadovat se svým vyšším vědomím, s tím nejvyšším vědomím svým, se svojí bytostí, tak budete zakopávat často. Jak v životě, nejenom v programu u nás, ale i v životě.
A čím míň se dohadujete a čím víc důvěřujete svoji vlastní duši, svoji vlastní bytosti, tomu nejdokonalejšímu a největšímu a nejvyššímu, co jste, tak zjistíte, že vás tak miluje, že vás tak miluje, že se chce přiblížit k vám. A po těch 3 měsících se stalo to, že vlastně jdou ty absolventi, nebo jak bych to nazvala, členové toho programu jdou ruku v ruce se svojí bytostí a spojili se fakt s tou svojí bytostí natolik, že odteď už půjdou společně. Buď sami, životem, se svojí bytostí za ruku, se svým vedením, protože lidi mi píšou a nechávají vzkazy, že jim fakt zesílil ten vnitřní hlas, že je tak jasný a striktní, že opravdu takhle s nima nikdy nemluvil vnitřní hlas. Ale to je opravdu jako tak striktní, že prostě vám to řekne, udělej tohle, jdi tam. Tohle nedělej, tam nechoď. To je jako tak jasný a tak striktní, že vás to nechce nechat stoupnout právě do té silnice a radši vás nechá spadnout na tom chodníku, abyste se nenechali přijet tím autem. Což je skvělý. A musím říct, že vlastně i ty členové vlastně se stávají spolutvůrcema. Už někdy po měsíci a půl bych řekla, že pochopili, že se stávají spolutvůrci. A místo toho, aby se jenom učili, tak začali vlastně spolutvořit, což bylo skvělý. To bylo úplně fantastický, že to nejsou ty studenti, že nejsou, rozumíš, oni nejsou studenti. Oni nejsou mí žáci. Oni jenom to jsou jenom bytosti, kterýma jakoby, nechci říct zatřesu, ale na který já posvítím a řeknu, tak podívej se, krucinál, do toho zrcadla pořádně. Takhle vypadáš. Já vlastně jenom umeju to zrcadlo. Já vlastně umeju jenom to zrcadlo, aby se viděli. A když se vidí, tak si říkají, aha, tak já jsem takováhle, aha, tak to je boží. Takže můžu tohle, tak super, a jdu to dělat. Takže opravdu to, co se povedlo všem, je, že opravdu se souladili s tím svým vnitřním vedením natolik, že ví, co mají dělat. Ne, že by to vždycky poslechli, ale ví, co mají dělat. Jo, tak jako já. Ne, že bych vždycky poslechla, ale já vím, co mám dělat. Otázka je, jestli poslechnu nebo ne. Vtipný na tom je, ještě řeknu poslední věc, protože nechci zdržovat, že já jsem si opravdu lpěla na tom, že lidská bytost je bytost, která má tu svobodnou vůli. A opravdu, jak říkali mistři a všechny bytosti světla, že přes svobodnou vůli lidské bytosti oni nepůjdou. A já jsem si taky tupě, že jo, myslela, že ta svobodná vůle je to, že já řeknu jo a nebo ne. To se mi chce, to udělám, to se mi nechce, to neudělám. A houby s octem. Já jsem zjistila, protože i já se učím, že jo, tím programem, tak jsem zjistila, že, a oni mi to vlastně potom ukázali, že ta svobodná vůle, ta svobodná volba, ne vůle, ale svobodná volba probíhá na úrovni duše. Dávno předtím, než to dojde k nám. Kdy naše duše se nádherně domlouvá s dalšími systémy našeho hlubokého vědomí těla a dalšími systémy, které nás tvoří, a k nám vždycky přijde ta nejlepší verze. Nejlepší cesta, nejefektivnější, nejlaskavější, ta Takže svobodná volba, tímto ukončím. Milovaní, svobodná volba není, jestli se vám chce nebo nechce. Ale svobodná volba znamená, že vaše bytost vám vždycky sešle tu nejlepší možnou možnost. Nejefektivnější, nejlaskavější, nejkrásnější, u který můžete vy říct, wow, tak takhle to je, takhle to jde, tak to já chci. To je skvělý, že to takhle jde. Tak, teď jsem tady zase zbořila nějaký iluze 2.
O svobodné volbě a ještě o něčem. A tak to je. To je vzkaz dnešní vzkaz od světelných bytostí. Svobodná volba milovaní probíhá už na úrovni vaší bytosti. Svobodná volba neznamená, že jestli vy poslechnete nebo neposlechnete vnitřní hlas. To už je vaše vůle. A pak nesete následky. Vůle, takzvaná vůle boží. Dáme ještě třetí iluzi pryč. Tady píše Irinka, děj se vůle boží. Vůle boží je to, co se nazývá vůli boží, je vůle našeho lidství, naší lidské části. Tý nejvíc ukřičený, nejméně vyrovnaný lidský části. To nazýváme vůli boží, což je strašný. Je to tak? To je hrozná představa vlastně. To je děsivá představa. Víš, jako když se říká, děj se vůle boží, tak vlastně všichni se obrací v tu chvíli na to lidství, který vlastně neví nic, který vidí ten metr a půl. Nebo jako já bez brýlí, teda 3/4 metru, 1,5 metru, 2. Jo? To není vůle boží, to je vůle lidství. Božská vůle je jediná. Jste světlo. Stejně jako světlo je světlo, tak i vy jste světlo. A to je jediná vůle, která je vysílená ze světla. A tím je řečeno vše a mám už být sticha. Já ti chci poděkovat, zase jsi mě opět fantasticky vypla mysl, která je také jako prázdno, ta hlava, jo. To je krásný. Jak blondýna, když ji posvítíš do hlavy a prostě není tam nic. Jo, protože když vypneš mysl, tak zapneš to srdce. Víš? Když jsem na to teďko přišla, jak to říkáš. To je vlastně pravda, protože ten Karel tam do toho neremcá a vlastně tam je totální ticho a pak může mluvit to srdce, to je pravda. Jasně. Jo. Taky vidíš to, tak mi taky došlo zase něco. Když vypneš mysl, zapne se srdce. Děkuji, Jíťo. Jo, vidíš, jo, protože on většinou, ten Karel je víc hlasitý, protože ten hlas z toho srdce, to, co nazýváme, že nám jde přes intuici, je takový slabý hlásek, ale je takový jako, on je jasný, ale my ho přehlušujeme a někdo víc či méně máme zaplého Karla na hlasitost, prostě volume max, třeba někdo máš, takže řekne, ne, ke mně nic nemluví, žádná intuice, ale stačí slumit Karla, volume, třeba na 4 a najednou, aha, ono tady mluví někdo jiný. No a nejkrásnější na tom je, že vlastně i v tom programu, i ty světelné bytosti, nakonec zjistíte, že oni nechtějí, abyste se Karla zbavili. Ale oni vám řeknou, poslouchej to, ale poslouchej ho takhle. Jak říkají tě, nám to dej na taky nechceš mít doma chlapa, který řve, jak tur, ale chceš mít chlapa, který je spolupracující, jo? Ten Karel je taky spolupracující týpek, dobrý. Umí to, ale musí být vědomý, no. Musí být vědomý, ne nevědomý. A proto tady ten program vznikl, protože prostě si tady bytosti na to koukají a říkají to už fakt ne, pojďte něco udělat, pojďte to změnit. Takže kdo to cítíte, tak to pojďte změnit a uvidíte. Přestaňte se škubat na tom laně. Ještě Jíťo, vizi. Řekni. Jakou vizi mám říct? Škubáním na laně, to se mi líbí. No, já tam vidím ty postavičky, jakože jak se dívají ti průvodci, nebo ty bytosti a říkají si, Maria, vy jste jak ti malá děcka, co se škubou na tom laně, kdy pískoviště, herna, teda to bude za dalších asi 20 metrů a teď ne, už to nevydržím, já se prostě musím pustit a musím do té silnice, protože já chci tu svobodu. Jo, to je přesný. A přitom je tam prostě ještě 10 kroků a už to tam bude a my ne, teď, jako, jo. A to je takové, jak my v sobě máme, no,
Proto nás tak můžou iritovat ty malé vzteklé děcka, protože my jich máme samozřejmě uvnitř, že? To poznáte. Spousty. Vzteklé se dítě, pozorujte ho někde venku a jenom se dívejte, co to s váma dělá. Jestli aktivuje vaše vnitřní vzteklé dítě, které je nasrané a říká, co? Podívej se na to děcko si tam vzteká, ani mu nikdo neflákl. Já, když jsem se vztekalo, tak to nešlo, jo? Tam budou velmi zajímavé tam budou vzteklé děcka, které budou nasrané, že jiné se můžou vztekat, oni se vztekat nemohli. Malé děcka, které prostě se vztekat ani radši nevstekali, protože vlastně si to ani nedovolili, tak ty budou závidět těm, co se vztekají, jo? No tam můžou tam je úplně hereckých výkonů, tam bude děcek, co různé budou Jo, takže určitě stojí za to se podívat, co s náma dělá nějaké vztekající se dítě, jo? Krásná výzva. Mhm. A pak taky se kouknu na to, co s náma dělají ty rodiče, který Přesně si ho tak, mají. Jak reaguje ten rodič? Reagujou, no. Jak to, že ho nechá vztekat? Jak to, že zakročuje? Proč ho nenechá vystekat, jo? No, tolik scénářů, dokonce někde může být třeba jako 5 scénářů současně, jo? Soucítíme s tím rodičem, zároveň si říkáme, dobře ti tak. Soucítíme s dítětem, zároveň si říkáme, ty už buď potichu, kdo to má poslouchat, jo? Že je úplně normální, že my máme v sobě různé, tak jak máme různé zážitky, tak různé tady ty energie mají ty svoje příběhy a úhly pohledu, jo? No podvědomý mazec, jako. Takže to zase nejsme my, jako takový, jo? Jsme, protože už to máme v sobě ty nahrávky. Ale je dobré se to jenom podívat a je možné, že se budete smát, dívat se na vztekající se dítě a smát se. Jo, a ten rodič řekne... Pak máte vyhráno. Ten rodič řekne, co se nám tady jako vysmíváte. A my se smějeme tak uvolněním, jako jak tady vlastně si rozkrýváme svoje nitro, když se díváme na vás s vaším dítětem. A já to si v tu chvíli pochopí, tak je na to zvědavý. A úplně mi to pobavilo. Jsem si představila, jak v parku tam tak budu stát a s láskou se dívat na toho rodiče, který neví, a to sekající se dítě, nebo já nevím. Já musím si to taky vyzkoušet, co to bude dělat. No. Dobře. Hoď si tam ochranu nějakou dopředu. Až to bude zkoušet. Myslíš jako nějaké prezervativy v tom parku? Hoď tam nějakou ochranu kolem sebe teda. Jakože teď vyzkoušet, co budou dělat rodiče, který bojují se vztekající se dítětem a já se jim začnu smát. Já si nebudu spát, jo. Co neznáš, co pak já bych se někomu smála. Okay. Budu smát sama sobě, svým vnitřním pochodům. Víš, co je vtipný? Že já jsem vlastně původně jsem totiž chtěla vytvořit program jako expert na podvědomí. Jsem chtěla vytvořit program na podvědomí, abych pomohla lidem stišit ten chaos. A v podvědomí uklidnit. Protože jak vlastně jsem dělala vždycky to sezení, že jo, 1 na 1, tak vždycky jsme okamžitě skočili rovnou do podvědomí. Tak jsem říkala, tak už budu zachraňovat lidi. Zachráním je tím, že jim pomůžu s podvědomím. A je zajímavý, že vlastně, já jsem si myslela, že právě půjdeme do toho podvědomí. A my jsme tam vlastně vůbec nešli. A až vlastně teďko po těch 3 měsících mi došlo, že děkuju za to, že jsme tam nešli, protože to bychom z toho byli asi úplně hotoví, úplně vyřízený. Z toho by nám hlava, byli bychom fakt unavení. Různých postav, které tam každý řeší, tam se v tím hej, tam jako, já to tam mám ráda, jo, protože já tam nastoluju ten mír, jako jo, ale mně přijde úplně skvělé, když vlastně teď tam všechny ty postavy, jak ty jsi tam popisovala, jak to vyplouvá z toho nevědomí, jak všechny ty postavičky v těch svých příbězích, co si tam rozehrávali a hráli a ti se hádali, ti se rvali, ti se nebavili, jo, tak najednou jako když tam stoupalo něco, jakási krása, a všichni jenom zůstali stát a čuměli a víš, co řekli? My jsme jako nevěděli, že to celou dobu tady máme. Ano. Jsme měli tady dole pod těma nohama. No oni potom šlapou, no, to je na tom to nejlepší. A já jsem, že to mezi tím vyprávěl, tak já jsem zase nějak pokecala. Říkám, jo, to tady celou dobu jsme si na tom, my si takto stojíme na pokladu.
Často Ano. si stojíme na vedení, jo, pár na těch klackách různých a podobně, jo. Ale jako na tom pokladu si stojíme, takže to tam tak hezky, a oni všichni jako wow. A hleděli a najednou nastal mír, protože oni jako Ano. vlastně všichni měli jedno společné. Víš, co měli společné? Nechápali. To jich spojilo. Jo, to je pravda. Do toho krásného úžasu, že to něco úžasného tu celou dobu bylo a teď to pluje na povrch a oni jenom wow. A nejlepší na tom je, že oni chtějí vlastně jít s tím, být u toho úžasného pokladu. To znamená, z toho podvědomí to samo dobrovolně najednou odchází a rozpouští se v tom světle. Je to za mě, jako to je prostě geniální. Jako jak jsi to řekla, tak to prostě, co se tam ukázalo, tak to fakt jako a najednou nastal prostě tam mír, pochopení a zároveň takový klid. Jo, to je pravda. To tam máme všichni. Naprostý mír. Jako něco většího, jako kdyby oni řekli všechny, ty voko, oni to všichni, jak kdyby tady ty postavičky tam uvědomili. Tady je něco většího, co nás přesahuje. Mm-hmm. Wow. Hlavně oni k tomu patří. To je právě skvělé, že se uvědomí. Je to naše. Je to naše a my se tady bereme jak blbci, místo, aby jsme to šli vlastně najít a vyzvednout. Ono se to teď děje, nevíme sice proč, ale je to jako fakt zajímavý proces, co tam v těch energiích vlastně jako nastává. Takové uvědomění, sklidnění, jako kdyby tu se vlastně vynořuje moudrost, pozor. Tam se vynoří vlastně ta moudrost, která najednou, ta esence té moudrosti zasáhne všechny tady ty energie a oni jako kdyby najednou řeknou, jo, tak my se tady jako tak nemusíme prát, no. Že nás to nenapadlo vlastně to udělat jinak. Jo? Dochází tam k nějakému... Je to zajímavý, no, protože všichni máme snahu furt v tom podvědomí něco řešit, čistit. Opravdu všichni ty, nebo já nevím, jestli 90% nebo kolik procent prostě těch duchovních nebo spirituálních, nebo já nevím, prostě těch nástrojů a technik vlastně míří na to podvědomí. A my, jak máme tu pozornost danou do toho podvědomí, tak je tam vlastně větší a větší křik, že jo? Oni se předhání teď já. Místo toho, aby se to sklidnilo, tak vlastně se to jitří furt dál a dál a vlastně to nebralo konce. Takže si myslím, že to je ten důvod, proč přišli tady ty světelné bytosti říct, hele a dost. Pojďme teda se soustředit na to podstatné, proč teda furt do toho podvědomí všichni lezete. Poklad v nevědomí, jo? A necháme ho konečně teda vyplout na povrch, abyste ho teda viděli. Když teda nejste schopni se tam proto dojít, tak my vám s tím pomůžeme, abyste to aspoň viděli. Protože pak už to snad pochopíte. A to je, Pájo, asi mě teďka docvakává, jak se mě teďka jako vlastně během tady té poslední doby změnil ten způsob práce nějak. Ano. A to je ono. Jako tam najednou se nastává tam dělám ten klid v tom podvědomí. Mm-hmm. Ale nějak úplně zvláštně nevím, jak se to děje. No to právě nikdo tam nevíme, ale ono se to prostě děje. Ale děje se to. Takže já to vlastně tak nějak nastoluju, protože to začíná být fakt zajímavé, ty moje sezení. To je dobré, nevadí, nemusí všemu rozumět, důležité jít a konat. Jo? Zase, jak nepochopíme. Jo, jak ten Karel, nic o tom nevím, ale nevadí, dobře. Důvěřuje, jo? Že my co začíná důvěřovat. To je ta novinka, no? Jo, přesně tak. Tak jo, to bude stačit. To stačí dneska. 1:09, to je super, že je takhle krátký, to taky umíme. Jo. Tak jo, tak se na vás třeba budu těšit na některý. Konkrétní informace zatím mám jenom ty, které jsem vám dala. Oni mi tak vždycky přichází postupně, viď? Jo, jasně. Bude to evergreen. Bude to 1.9. Bude zahájení, pak se bude dát vstupovat kdykoliv, jo? Tak a to je jako základní informace, že nikomu totiž nic neuteče, jo? To je důležitá informace. V skupině s náma budete od začátku. V té podporné skupině budete se mnou a se světelnými bytostmi od samého začátku, od prvního dne. Někteří možná až od druhého, podle toho, jak moc budete urputní
a jak moc si s vámi světelné bytosti budou chtít pohrát, jestli vás tam pustí první den, anebo až druhý, nebo až třetí. Ale všechno má svůj smysl a hele, ještě musím zmínit, teda opravdu musím zmínit jednu bytost, která tam s náma byla a byla velmi, velmi zasekaná v podvědomí a velmi, velmi zasekaná v minulosti, kdy jsem si říkala, že s tímhle asi nepohnu. Že i já jsem si říkala, tyjo, to já s tímhle asi nepohnu. A musím říct, že po těch 3 měsících je ta bytost tak neuvěřitelně se tak změnila to vnímání. Fakt tak neuvěřitelně změnila to svoje vnímání, že fakt je na ní vidět, že z toho nevědomí přišla do toho vědomí. A tam, kde vlastně jí to ubíralo všechno tu sílu a zdraví a pozornost a vlastně žila sama, fakt o samotě, tak jí začali kontaktovat lidi, se který s ní nemluvili. Ale i rodina, která s ní vlastně jako byli rozhádaný, tak najednou s ní začali sami se ozvali, chápete to? No. Protože prostě ona změnila tu urputnost na ty bolesti, na to podvědomí, změnila, ukázala ten poklad a ten poklad je tak zářivý, že prostě začne přitahovat lidi, kteří jsou s váma v souladu. A to si myslím, že je asi ten největší benefit. Jo. A změní se vaše práce taky, že jo. Dítě zažila, že vlastně taky teď pracuješ jinak, viď? Daleko je to hlubší práce. Já pracuji jinak. Já to mám jinak, no, jasně, je to, mění se to a tam, jo, tak už koktám. Jako, co k tomu říct, jako, jak to vysvětlit, proč bych to měla nějak jako vlastně hodnotit, jako ta mysl by říkala, co si o tom chceš myslet, jaké by to mělo být, co my víme, nám se děje to nejlepší z nás se dere na povrch a my budeme říkat, popřemýšlím, rok, 2, 3, jo, ne, prostě jdu, cítím to vedení, jdu a dělám to, i když hlava neví, ale je tak v klidu, jako říká, no nevím, Karel řekl, už jsem si zvykl, že nevím, jo, prostě na semaforu vidí zelenou nebo červenou, to umí rozlišit, to je důležité, jo, ale tady o takových věcech, o kterých ví, že stejně nic neví, tak přijal, že neví, no. To je právě super. Že vlastně není tady ta část nás naštvaná. Dokonce vlastně fakt my jsme zpracovali ten strach během měsíce, 3 týdnů, měsíce a během měsíce a půl se nám strach, který nám podlamoval nohy, změnil v toho nejlepšího průvodce, kterýho jsme kdy měli. A místo toho, aby nás děsil, tak nám dopředu říká, co tam je, co nás tam čeká. To prostě nevymyslíte. To hlavou prostě nevymyslíte. Že byste, to opravdu, až když vám na to posvítí to světlo a zjistíte tu pravdu, jak to funguje, tak jste ochotný a schopný to dovolit, tu možnost. Jo. Jak píše Irenka, méně práce, více hojnosti a času. Přesně tak. Přesně tak. Tak jo. A už jsme přes hodinu. Takže nebudeme už se tady rozrázňovat, nebo co? Jak bychom to nazvali? Stačilo. Tak jo. Předali jsme i nějakou hodnotou informaci, sundali jsme 3 iluze, 3 masky. To je dost, ne? Na jedno vysílání. Jo. Jste skvělí, že jste s náma tady byli a vydrželi. Vypadá to, že jsou tady s náma 2 lidi. Ne, si dělám srandu. 2 lidi tady píšou. Možná, že víc. Mějte se božsky. Děkujeme, že je vás tu tolik. A děkuji, Jíťo, tobě, že jsi se mnou ochotná trávit svůj čas. Ano, jsem. Protože prostě mám vnitřní vedení, víš? Ano. A Karel říká, tak jo. A nestojíš si na něm. Nestojím si na něm. Jo, jak jsi dala to ještě to, jak jsi dala ten obraz o tom vnitřním vedení. Říkala jsi, že se stojíme na vedení. To je vtipný, ne? My se stojíme na vedení a dáváme tu hlavu nahoru. Jo. A říkáme, kde to vedení a stojíme na něm. Stojíme na něm. Děláme úplně na opačný směr. No, jsme všichni jako srandovní, no, když se na to podíváme. Ale
zase tady proto může být ta zábava. Kdo to chce hodnotit, že jenom ta nějaký tam sabotér v tom, jako chce z toho dělat drama a tak, No no. ne, Je, to nemáme prostě tam žádný sabotéry, vůbec. nemáme, ne? U nás je s nima sranda. Oni tam se drží kolem krku a pozorují, co se děje. Všecko krásně, jako jak se to dění. Takže no jsem pájo zvědavá, co se bude dít, protože to jako, To já taky. A my jdeme dál do ročního programu a 21. teda vám otevřu tu možnost. Ještě nevím, jak to bude. Zatím mi bytosti světelný tvrdí, že jsem na půlce ceny, kterou mám nabízet. Tak nevím, uvidím, jestli udržím ji do 21. nebo neudržím, kdo ví. Mějte se božsky. Já se vždycky dozvím všechno včas. Takže vy se taky dozvíte všechno včas. Mějte se nádherně a to, co platí dneska, nemusí platit zítra. Mm-hmm. Užívejte si přítomnost. Ahoj. Ahoj. Já ještě musím vás tady